Ahojky, vítám vás na kanále Život se psy, strážce klidu. Stojím před domem a vyhlížím Polární expres, protože ze Sibiře, z daleký Sibiře až za Uralem, z městečka za Uralem, k nám jede malej statečný pejsek, který ho vám na konci videa ukážu. Má sice krásný anglický jméno, ale my mu pracovně říkáme Gríša, protože je právě z té Sibiře. A za chvíli by měl přijet, takže už ho vyhlížím, už se na něj těším.